spolek ručních řemesel v letošním roce už po třetí si pozval do našich prostor lektorku Marcelu Hartovou z města Miroslavy a děláme ručně šité boty barefooty. Je o to veliký zájem. Lektorka vždycky chce pouze maximálně 10 lidí a nám se tady sejde 20, takže už si sebou bere posilu, aby každá účastnice kurzu odešla s hotovýma botama domů. Dnes tady probíhá kurz ručně šitých bot ve stylu barefoot anebo standard. Dámy vevnitř si připravili materiál. Materiál používáme kůži a šije se na miskové podešvě madeira. Kůži si nejdřív musíme nastříhnout podle střihu, pak se lepí na podšívkovou vepřovici a děruje se. Potom začínáme přišívat jazyk, sešíváme patu a nakonec se celý ten vrchní díl našívá na podešev. Vzniknou k nám krásné boty, všichni účastníci si vybírají svůj design, svoji kůži, svoji barvu, svoje průchodky, svoji nit, aby jim to krásně ladilo do toho, co běžně nosí. Obtížnost je přizpůsobená tak, aby to zvládl úplně každý. Takže na kurz může přijít profík, ale hlavně je to přizpůsobený pro začátečníky. Většina z nás tady je vždycky, kteří ještě nikdy boty nešili. A doopravdy se nám ještě nestalo, že by někdo po těch 8 hodinách neodešel s tím krásným párem bot. Chtěla bych pozvat ještě všechny krajkářky k nám do spolku na pátek, sobota 3. a 4. listopadu. Budeme zde mít lektorku Aničku Halíkovou a společně budeme tvořit krajku Gorizia. V letošním roce bylo 20. výročí mezinárodního setkání pod zkratkou OITFA v Gorizii ve Slovinsku a my se budeme učit jejich typickou krajku.